první debata z projektu Střed, tedy vzdělávacího projektu, který si klade za cíl debatovat o aktuálních tématech takovým způsobem, abychom se v něm všichni orientovali. Na každé debatě vždy budou dva hosté, kteří nám ze svých perspektiv představí právě diskutované aktuální téma. Dnešní debata se tedy bude týkat životního prostředí, krajiny kolem nás, ochrany životního prostředí. Pozvání na dnešní debatu přijali výzkumná pracovnice Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd paní Doubravka Ošáková. Pěkné odpoledne. A environmentalista Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého pan Tomáš Daněk. Pěkné odpoledne. A já budu celou debatu provázet, mé jméno je Tereza Benáková. Ještě než začneme se samotnou debatou, tak bych ráda objasnila formát debaty. S hosty se budeme bavit zhruba hodinku a pak bude prostor pro vaše dotazy. To ale neznamená, že se nemůžete zeptat v průběhu debaty, a to dvěma způsoby. Buď se klasicky přihlásíte a Petr nebo Filip za vámi přijdou s mikrofonem, anebo si můžete načíst QR kód, který hned ukážu. Tak, u každé otázky vždycky bude v rohu QR kód, otevře se vám aplikace a tam můžete pokládat svou otázku a já ji zařadím do průběhu debaty. Abychom se ale všichni navadili na aktuálně probírané téma, tak jsme si pro vás připravili výběr aktuálních článků z médií, která reflektují to, co na debatě dnes budeme probírat. Tak například povodně a prudké změny teplot dopadají i na zvířata. Záchranné stanice přijímají stovky oslabených ptáků i savců. Určitě se vás povodně v poslední době nějakým způsobem dotkly, ale zamysleli jste se nad tím, jaký dopad měly na zvířata? Mám svůj vlastní Green Deal. Mám svůj vlastní Green Deal, ten velký evropský ještě studuju, říká Ben Kristoval, který se snaží o nějakou udržitelnost na svých koncertech. Nebo například článek o dekarbonizaci. Dekarbonizace, levnější náklady na energie a nová pracovní místa. Zní komentář poslankyně za Piráty Klary Kucmanové z Ekolistu. Tak to byl přehled aktuálních článků z médií. A já už bych ráda přistoupila k první otázce, která zní, jakým způsobem máme jako západní společnost zakořeněnou přírodu v kultuře. A dám přednost dámě. Děkuju. Ta otázka je samozřejmě hrozně komplexní, ale když se na ní podíváme, tak můžeme z toho historického hlediska mluvit o našem vztahu k venkovu, můžeme mluvit prostě o mýtech, můžeme mluvit o tom, jakým způsobem třeba je příroda reflektována v umění. Známe všichni telenovské obrázky, Česká krajina, to je prostě obraz, to je krajina prostě barokní s těmi kapličkama a tak dále. Ale můžeme se na to podívat i z trošku jiné perspektivy a můžeme se na to podívat i z perspektivy, jaký má vlastně člověk vztah vlastně ke krajině a k půdě jako takové. Když si položíme tuhle otázku a srovnáme to třeba s velkou západní kulturou, což je americká, tak zjistíme, že ten americký vztah je prostě hrozně aktivní. Že? Tam jako zažívali v tom 19. století ten obraz divokého západu, to je vlastně obraz jako toho boje s přírodou. A teďka moje otázka na vás je, čí babička a čí dědeček musel bojovat se státem, s přírodou, se společností, aby si vymohl nějaký kus pozemku, nějaký kus lesa. Jo, my vlastně, naše evropská zkušenost je dána tím, že Evropa byla vždycky tvořena nějakými státy. A v našem prostoru vlastně takovéto dobývání přírody, v tom americkém slova smyslu, prostě bylo buď v té polovině 19. století, v habsburské monarchii, kdy se obsazovala takzvaná vojenská hranice na Balkáně, která opravdu byla takové nárazníkové pásmo
a kam byli zváni třeba i Češi, aby zabydlovali to území, aby nějakým způsobem vlastně ho přetvářeli k tomu svému obrazu. A to druhé, vlastně to druhé období takového boje jako s přírodou a jako utváření nějaké aktivní, tak to bylo vlastně v těch Sudetech po druhé světové válce. Jo, a teď si vemte, jak vlastně jako ta česká zkušenost, která je na jedné straně jako hrozně idylická, lirická a romantická, protože máme tu kulturu, je vlastně v přímém rozporu s tím, jakým způsobem my jsme se vztahovali k té přírodě. A když to protáhnu ještě do toho 20. století, tak vlastně na 20. století je hrozně zajímavé to, jak my si přestáváme uvědomovat, nakolik stát, jako ten aktivní činitel, vlastně jako nás nutí mít vztah k přírodě formovaný státní politikou. Jo? A teď mluvím prostě o tom, že stát v okamžiku, kdy vy přijdete, jako jdete ven, chcete něco dělat, chcete trampovat, chcete stanovat, máte prostě nějakou touhu být jako s tou přírodou jenom sami, tak ten stát vám vlastně už začíná říkat jako, kde můžete být s tou přírodou sami. Jo, stát v okamžiku, kdy vlastně vy chcete být v přímém kontaktu s tou přírodou, tak začne být strašně nervózní, protože on neví, co tam chcete dělat. Jo? Prostě to je stát, že? Příroda je v našem podání, to je ten stát. Takže to i vysvětluje takové fenomény, jako proč byl tramping v tom meziválečném Československu prostě zakázaný a pronásledovaný politicky a jinak. Jo, proč potom vlastně zmizel scout? Protože scout taky hrozně jako znervózňoval ten stát a ten komunistický režim, protože ty děti byly v té přírodě a teďka vlastně stát má omezené možnosti jako kontrolovat. Takže vlastně to, co se nám vkládá, to, co se potom, myslím, promítne hodně i v té poslední části naší diskuse, tak to je právě jako role státu při formování našeho vztahu k té přírodě. Vztah jako ekologie, to je vlastně z mého pohledu vlastně takový souboj mezi státem a člověkem, o tom, jak se vztahovat k přírodě. Jo, ten stát nám říká, já mám takovouhle představu a někdo jiný mu říká, já mám jinou představu. Děkuji moc krát. Máte k tomu ještě nějaké doplnění? Jak jste uvedla, ta otázka je řečeno velmi komplexní, vlastně jakým způsobem jako západní společnost máme zakořeněnou přírodu v kultuře, to je semestr. No a teď strašně záleží, odkud to vezmete. Tak první věc, kterou řeknu, je třeba si uvědomit, že to rozlišení mezi přírodou a kulturou je jako velmi západní koncept. No, to znamená, a teď bych mohl začít hřímat takovým tím, že už tady Řekové říkali, ale v té západní kultuře se postupně prostě tahle podvojnost nějak vyvinula. Bylo by strašně zajímavé si povídat, jakým způsobem se vyvinula. Nicméně, řeknu k tomu jenom 3 věci. Ta první otázka, co je teda příroda pro západního člověka, jako velký problém od Řeků, to bylo to, co přirůstá, ale či to, co se přirozuje, jako to je příroda, to se přirozuje. Ale když prostě pominu ty historické záležitosti, tak co je pro člověka příroda dnes a čím je vůbec formovaný. Kdybych já měl typovat, stát v tom asi hraje roli, to je nějaký úhel pohledu podněkud. Z jisté perspektivy já si myslím, že pro to, co je pro současného člověka příroda hrozně dobře ilustruje jeden můj kdysi jako dlouhý rozhovor s jedním nejmenovaným ochráncem přírody z jedné naší nejmenované zprávy, který řešil problém, co s tou přírodou, nebo co s tím územím má dělat. Co je společenská zakázka. A došel v závěru, tak co mám dělat? Tak dobře, tak to můžu nechat jako ležet. No, ať to zaroste, ať se udělá. To je jedna možná varianta, ta nepojde. Druhá varianta, udělám z toho takový Disneyland na způsob Bavorska. Jo, nebo pardon, Alp. To by asi šlo udělat se z toho nějaký užitný prostor. Nebo z toho můžu udělat to, co se děje v spoustě chráněných území, to znamená, udržuji tam nějaký status quo, který se zdá, že to území dobře reprezentuje. Nebo jinak řečeno, tam se vyvinul nějaký typ prostředí, nějaký zvířata, ty spolu nějak komunikují. A to se typicky vyvinulo tak, že člověk v tom území nějakým způsobem žil. No, to už nedělá, protože musíte spát na skutečné peníze, abyste tohle muzeum udrželi.
A nebo do toho jako pustím nějakou lehce organizovanou činnost s tím, že se budu snažit hledět, aby ten ekosystém, nazveme to tak, prostě ty všimce tam žijí nějakým způsobem fungovaly. A co na to jako mám dělat? On tak upřímně nevěděl, protože nevěděl, co je společenská zakázka. A to nějakým způsobem dobře reflektuje to, co pro nás příroda je. Pro spoustu lidí ve městě je příroda prostě venkovní tělocvičná. Je to to, co ta tapeta za oknem, když prostě ten studová bude a toho mě hraje muzika. No. To důležité vlastně je, a to bych řekl, že je úplně jako největší rozdíl mezi tím způsobem života, řekněme, do 50. let, když to řekněme u nás, a potom je, že člověk odešel z krajiny. Plně. Byste chtěli projít teďka za humny, kromě toho, že humna nejsou, protože je tam tůjový plotek a za ním je bazén, kryl a čivava, a pak je střih a pak je kukuřičný pole, tak ty lidi tam jako nenajdete, jak už ty krajiny nežije. Čili vlastně jakým způsobem v tom případě současná společnost má zakořeněnou přírodu v té kultuře. Já to nevím, ale myslím si, že je to vlastně primárně jako tvrdě užitná. Kdybych to bral, když se podíváte na strukturu té krajiny, tak většina je prostě užitná krajina, nějakých 30+%. Jsou zemědělské plochy, 30+% budou plochy hospodářských lesů, už tam třetina, nějaká množství bude prostě urbanizace, a pak mám nějaký krajiny, který řekl, byl nějaká ta příroda u nás. A poslední věc, kterou tomu chci říct, jenom abych trošku problematizoval tu dichotomii příroda a kultura. To, co se děje teď v těch přírodních vědách, které se zabývají nějakým způsobem proměnou ty krajiny nebo vůbec ty přírody v celém holocenu, to znamená v celém tom období, kterým žijeme teď po poslední době ledový, tak se začíná místo o holocenu mluvit o něčem, čemu se říká antropocén. A proč je to důležité? Je to proto, že ta dřívější logika je tu příroda jako hegemon, na které se ta kultura snaží vydobít aspoň nějakou plochu. Ta optika se dost mění do optiky člověk je jeden z hráčů, který dlouhodobě ovlivňuje, spolupracuje s tím prostředím úplně stejně, jak jsou ostatních živočichů a z ostatních organismů. Teďka je v situaci, kdy je hegemon člověk, aspoň v některých oblastech, to se může změnit. Ale to důležité zjištění z toho je, že tím pádem, a když se stáhnu teďka na tu evropskou krajinu, a v těch americké by to dopadlo velmi podobně, když by tam hráli prostě roli ti aborigines, ten výsledek z toho je, neexistuje něco jako příroda ve smyslu čistá příroda. Prostě jako nemáme. To, co tady máme, je výsledek tisíce let trvající jako polevost prostě toho zápolení mezi člověkem a přírodou. Takže máme člověku přírodu. Děkuji moc krát. A to už se dostáváme k druhé otázce. Na přelomu 19. a 20. století vznikají různé okrašlovací spolky na ochranu přírody. Byla to tehdy nějaká nová vlna, nový trend, který odstartoval nějaký větší zájem o ochranu přírody a kde všude v Evropě tuto vlnu můžeme pozorovat? To je zase historická otázka, takže stručný historický exkurs. No, právě v tom 19. století má největší vliv industrializace a urbanizace. Tohle prostě patří k tomu, že najednou člověk začíná zabírat i za pomoci toho státu, čím dál tím více prostoru ve městě a začíná se právě obsluhovat, jakým způsobem se vztahovat k té přírodě, jakým způsobem ji aktivně transformovat. Ale ruku v ruce s tím jde vlastně takové to romantické objevování té staré přírody, to, o čem mluvil kolega. Najednou prostě díky té urbanizaci a industrializaci, díky výstavbě nových měst si lidé začínají uvědomovat, že ta stará příroda je prostě na ústupu. S tím přichází prostě zrod romantizujícího umění v Německu. Jsou to ty obrazy třeba Kaspra Friedricha Davida, že takový ten osamělý člověk, který prostě bloudí tou krajinou, která se mu ztrácí v mlze a tak dále. Takže tohle všechno tam máme, ale máme tady třeba i Darwinovy spisy,
které zase poukazují na to, jak ta příroda pracuje vlastně sama, jakým způsobem ten člověk je v ní jenom komponentem něčeho většího a něčeho, co ho vlastně přesahuje. A ten Darwin má prostě naprosto formující vliv, jo, na naši evropskou kulturu. Prostě evropská kultura bez Darwina jako nemůže být chápaná. Takže musíme to vnímat i tak, že ta věda do toho začíná vnášet poznatek, že vlastně člověk a příroda interagují. A tady podle mě už jsou zárodky něčeho, co potom v tom 20. století prostě přichází jako úplně jako obrácená perspektiva pohledu na přírodu, a to je, že člověk jako není tím dobrým hospodářem, když mluvíme třeba o zemědělství, nebo když církev mluví o tom, jakým způsobem se vztahuje k přírodě, ale že vlastně jako my jsme součástí té přírody a nemáme k tomu ten paternalistický vztah, ale my jsme součástí, takže vlastně jako interagujeme se všemi a se vším pokaždé. Takže to jsou už prostě, to je o původu druhu 1859, tam o tom už můžeme nějakým způsobem mluvit. A zase jenom třeba srovnání se Spojenými státy. První park národní v USA byl Yellowstone, který byl, myslím, založený 1872 a klub českých turistů vzniká v roce 1888. Jo, takže tady jde vidět, že vlastně nějakým způsobem vlastně ten vztah k přírodě, to nazírání je pro tu evropskou atlantickou civilizaci prostě víceméně stejný. Jo, a potom samozřejmě přichází i s tou urbanizací a industrializací prostě ty sociální a politické změny, které vlastně vedou i dělnictvo k tomu, že dělníci třeba na předměstí, kteří žijí v těch dělnických koloniích, tak jako chtějí taky přírodu. Jo, oni nechtějí prostě bydlet někde v koloniích na okraji města, do továrny a potom se zase vrátit zpátky. Takže to je zase fenomén zrovna nějakých předzahrádek nebo prostě touhy po vlastní zelenině, která potom v komunistickém režimu hrála důležitou roli. No a potom se to samozřejmě promítá i do filozofie. Jo, takže vlastně tyhle ty ochranářské spolky jsou nějakým výsledkem vývoje. A co je zase pro naši středoevropskou, tu rakousko-uherskou monarchii charakteristické je, takže vlastně prvními zakladateli těchto ochranářských okrašujících spolků byli většinou šlechtici. Jo, Rohan, kníže Rohan, jestli pojedete na Cyprov, tak prostě tam je krásný anglický park, jeden myslím z prvních anglických parků, který se zrodil vlastně v reakci na takové ty přebarokizované, přenádherné barokní zámecké parky. A kníže Rohan třeba vydržoval zahradnické školy. Strašně zajímavá je reakce národního obrození na to, že ta šlechta poněmčená prostě začíná chránit přírodu a začíná se zajímat o zahradnictví a Češi v rámci národního obrození vytvářeli třeba vlastní šlechtitelské a pěstitelské spolky. Nejoblíbenější, o kterém píše i Jirásek, byl v České Skalici a ti pěstovali a šlechtili jiřiny. A protože to bylo opravdu v té době vrcholícího národního obrození, tak nejúspěšnější jiřina, která vyhrála nějakou výstavu jednoho roku, se jmenovala Jan Žižka. Jo, takže tady vidíte, že prostě jako do té přírody, do těch kytek, do toho prostě parku, do těch zahrad, my promítáme nějaké naše vlastní národní cítění a prostě estetické cítění, jako interagujeme i na úrovni té kultury. A pokračovala kultura těchto okrašlovacích spolků i za komunismu? To je hrozně dobrá otázka. Okrašlovací spolky jako takové potom vlastně přešly co do působnosti na města hlavně. Řídili se potom těmi nařízeními hlavně hygienické zprávy. To je zvláštní, že vlastně se to stalo součástí. Ale v takové té menší formě prostě přežívali. A to, že neexistovala nějaká větší kontinuita, se dá, myslím, hrozně dobře ilustrovat na tom, že potom v těch 90. a pozdějších letech jako tady není ta tradice okrašlovacích spolků, ale začínalo tady jako guerilla gardening ve městě. Třeba na Praze 7 to byl hrozně populární fenomén. A je hrozně zajímavý sledovat, že to vlastně přežilo nějakých 10-20 let v těch ulicích a vůbec se to nezměnilo v těch 20 let. Možná nějaký vhled do současné situace, změnila se za posledních 20 let smýšlení těchto spolků nebo společenství na ochranu přírody?
splatně, jsem chtěl reagovat na kolegyni. No strašně moc měl jsem to revoluci hodně, respektive takhle. Já jsem to sousloví pokračovací spolek znovu slyšel až při svém studiu v Brně na humanitní environmentalistice, kde paní profesorka Lipová, zakladatelka tohoto oboru, tuhle věc tam ustavila v rámci toho oboru. To nikdo předtím neslyšel, to byla opravdu jako záležitost, která byla předtím jako předtím publikována. Což mělo ty ambice, které kolegyně říkala, no to bylo tenkrát. V paměti to mělo ještě jako určitý národovecký aspekt, na to reagoval ten německý Heimat, který jsme si vyrobili. A přírodovědecký v tom smyslu, že se objevovaly různé jako lokální přírodní pozoruhodnosti, ale jako dnes ona se úplně změnila struktura toho, jakým způsobem my jako tyhle území spravujeme. Máme něco jako státní ochranu přírody, která se poprvé u nás ustavila někdy prostě řekněme v 10. 20. letech minulého století, je to spojeno s jménem Bruno Maximovič, člověk, který jako pro tohle byl opravdu hodně. Od té doby existuje něco jako státní ochrana přírody, máme to prostě zákony o ochraně přírody, životní prostředí a tak dále, ve kterých je obsaženo i to, jakým způsobem se máme o ty vybraná státem chráněná území starat. No, ale to je jeden aspekt ve státní ochrana přírody, ale vedle toho se za těch posledních 20 let, a možná to není ani 20 let, začíná objevovat ještě jako jiný fenomén, kdy se do té ochrana přírody dostávají soukromí subjekty, anebo nevládní organizace. Jo? U státní ochrany přírody je to jako jasný, tam má nějakou státní agendu a je to všechno poměrně jako jasně to jsou zmydelněné. U těch dvou našich aktérů je to zajímavější. Nebudu jim jmenovat, ale znám dva privátní subjekty, které si prostě vykolikovaly nezajímavou část světa v poměrně významných územích a ty si prostě privatizují. A velmi problematicky tam hospodaří. Problematicky v tom smyslu, že na jedné straně, když aktuálně potřebují odstřelit nějaké zvíře, tak budou odstřelit to zvíře, protože je to jako zábava toho dotyčného, ale zároveň, když tomuhle týpkovi nasadíte do kožichu tu správnou vejš, což je člověk, který tu přírodu má rád, je ochranář, řekne, ale tady máš mouky, tady když uděláš jako jezírko, a on když nevíce s penězma, tak to jezírko tam za týden je a za 14 dní jsou tam ti moci před žádný, jsou tam moci, jsou tam čelci, žádný, to je jedno. Ale tyto lidi je možné poměrně jako efektivně používat k tomu, aby se ty území, které jinak třeba nejsou už v moci státní ochrany přírody spravovat, aby se o ně nějakým způsobem starali. Má to ale ten reprezentační aspekt. A ten třetí subjekt, který si myslím, že je důležitý a zajímavý a hraje roli, jsou právě nevládní organizace. A teď to, o čem mluvím, je Český svaz ornitologický, kterému se podařilo za poslední roky vyhlásit se svoje vlastní chráněná území, tak jako ptačí rezervace, kde prostě vytvoří území vhodný pro to, aby tam ty zvířata tam mohly žít. Tím pádem dojde nejenom na ptáky, tam tím pádem už všichni tam jsou schopni. A oni to jako vybrali od soukromých dárců velký množství peněz. A co je příjemnější? A to souvisí s tím, že česká krajina trpí především tím, že český člověk k němu nemá vazbu díky tomu strašnému přetažení tím komunismem. Já tady jako věřím, že tady v tom sále má někde jako vládu, nějaký svůj kousek pole, jak jsem to říkal. Ale prostě jak je to už daleko. Tenhle Český svaz ornitologický prostě v těch některých oblastech vybraných obešel ty vlastníky a řekl jim, teď nám to propachtujte, nebo nám to prodejte, a my tam uděláme tohle. Nebylo snadné to lidi přesvědčit, protože z vás napadne, na čem chcete nahrávat. Ale když ukázali na těch už jako existujících realizovaných územích, že jsem nahrávat, že opravdu chtějí vytvořit tyto ty rezervace, tak překvapivě ty peníze vybrali. Čili tu změnu bych viděl jako takhle, ale něco jako okrašovací spolky. Jako já nevím vlastně, jestli to lhal bych, nevím, jestli existuje obavu, že nejsilnější okrašovací spolek nebo agent v současnosti je Béda Trávníček. Bohužel. Já k tomu mám, jestli můžu, jenom takovou poznámku. Teďka, když byly volby, tak já jsem si vzala ty volební lístky a poctivě jsem si je všechny přečetla. A mě překvapilo, kolik tam bylo předsedkyní okrašovacích spolků v té lokální politice.
A to bylo poprvé, kdy jsem si všimla toho, že vlastně ten okrašovací spolek se vrátil zpátky. A jak říkám, charakteristickým znakem bylo, že to byly ženy. Že to byly spíše tedy jako takové ty strany ve středu, spíše třeba, myslím, že jsem to zaznamenala u KDU-ČSL, ale potom prostě u z těch tradičních, ale opravdu jako evidentně ty okrašovací spolky se stávají nějakým fenoménem, kolem kterého se může vytvářet i ta místní komunita. A na těch ženách to bylo hrozně dobře patrné, že oni se tam opravdu angažovali hodně. Jo, nebyla to jedna, všimla jsem si toho prostě jako v jedním z případech. Já mám... Mluvíte o Praze? Mluvím o Středočeském kraji. Já jsem si taky z vlastní zkušenosti na výletě všimla jednoho okrašlovacího spolku u hradu Kokořín. Tak pod ním bylo městečko, pár jezírek, působilo to jako takové výletní, jedno z prvních výletních turistických městeček na začátku 20. století. A byl tam obrovský hotel, kam jezdil Hugo Haas, Adina Mandlová. A ten hotel samozřejmě dneska hrozně chátrá, ale právě obnovil se okrašlovací spolek Kokořínská, ten hotel právě snaží se dávat dokupy. Takže je vidět, že opravdu na vzestupu ty okrašlovací spolky, aspoň z části jsou. K současné situaci a trošku i do politiky, jak už bylo naznačeno, mě by zajímalo, když se začala propisovat témata jako udržitelnost, biodiverzita do politik, do politických kampaní. Na mysli evropské. Je to na mě. Mám to vzít, tak jak to říkáte, udržitelnost, biodiverzita i evropské nebo naší, kde budu začít? Klidně začněte u nás. Dobře. Já už jsem vlastně zmínil, že ten první opravdu jako zákon na ochraně přírody, který byl prostě zaveden do té větší zákon, pochází z nějakých, jak myslím, že to bylo 1517. Jo, když se podíváte na tu historii, tak se to těch jako jednotlivců, často bohatých, často jako vlastníků velkých území typu Mongoly, kteří prostě vymezili ty území, které se nebudou kácet, začíná překlápět právě tady tím angažovacím spolkům, který housnul přes tu historii, kterou říkala kolegyně, ale nebudu opakovat, až teda stát v jistém momentě naznal, že je zapotřebí s tím něco dělat. Mimochodem, zajímavý moment je ten, že když ten zmíněný byl Maximovič dával dohromady jak ten úřad, tak ten zákon, tak on měl v ruce dvě silné, takové jako silné motivační proudy. Jeden byl ten vědecký, který nakonec zůstal. Jo? Když se podíváte na ty dnešní zákony, tak tam, řekněme, ten vědecký pohled převládá. A potom ten jako kulturně národovecký. Co do dneška, když jdete po různých pozoruhodnostech naší vlasti, a je to monument nebo objekt, který má nějaké kulturní dějiny, tak on se tam má ty celé jako dvě interpretace. Jedno je, že je to prostě kvartální blízkovec nebudovaný nikdy, je tam to vysvětlení tedy technicko-vědecké. A to druhý je to kulturní, protože čert, když unesl káču, tak prostě zahrával, jak tohle vzniklo. Pořád vlastně tam oba tyhle věci máme, ale tak kulturní se v tom zákoně potom neudržela prostě z těch důvodů atmosféry doby. Jste těsně před válkou, spory rostou, housne, to je mnohem lepší, když je cenu té byrokratické struktury. To je jedna věc, a potom do toho taky začíná mnohem víc a víc vstupovat ten vědecký aspekt, protože oni volí víc slyší. Jestli něco víc prosadit a má to být pravda, tak ten pravdě je věda. Přes válečné období, aspoň u nás se tomu zadělo, po válce to přebrala komunistická strana, bylo vyvoláno. Československo taky mělo zákon na ochranu přírody číslo 50, ale to byl takový cápek, který v podstatě říkal, že příroda je tady od toho, aby si dělal nejvíc, šel své těžké práce, většinou je to v podstatě odřečné, která aktivity, pokud nějaký byly do těch komunistů, tak dlouho to byly, myslím, jako jednotlivci, neměli vůbec žádnou legislativní moc. Prostě to se nedá srovnat třeba právě se Spojenými státy, kde poté, co vznikly ty velké parky, do kterých se potom začaly pořádat fakt jako velké estrády, tak bylo zapotřebí vznikla instituce rangera, což je prostě policajt, který může prostě za vás tam přijde do chvátu, abyste hledali se dohromady. Tohle u nás nikdy nebylo. U nás byla jako soukromá stráž ochrany přírody a ti vám pomožit jako ty tohle na terén.
Jo? Bavíme se o době komunismu do toho roku 90. Byly u nás organizace, které byly ale opět jako bez nějaké výkonné moci. Jo? Byly u nás, vznikalo u nás něco jako nevládky, bylo to se uznal asi každý, což byli takový naši malíníci, něco mezi jako ochranářema, ochrancema památek, bylo v tom trošku takový ezojový a takové věci. Nicméně pořád to bylo žádnou revoluci, až vlastně po revoluci, když vznikl zákon jako takový, tak se ty témata dostaly jako ven opravdu natvrdo. První, ještě jako předrevoluční fakt silná kritika toho, že je něco velmi špatně, vyšla, já nikdy nepochopím, že to je komunisti vydali, vyšla z pera Emila Hadač, člověk, myslím, že 86, vyšla knižka, která se jmenuje Ekologické katastrofy. A on tam popisuje vlastně všechny možné události na světě a popisuje tam, a to mě překvapuje, taky ty klíši jako Mostecko, to se bylo Českou ale popisuje tam, co se bylo v Ústí. Prošlo mu to, nechápu to. Nicméně, ano, to téma už bylo, a po revoluci to bylo velký téma. Já si pamatuju, že zelení po revoluci jednu dobu měli v těch preferencích za 16%. Lidi nevěděli, komu mají volit. Tady nebyli noví, ta politika celá byla nová. Prostě byli zelené, neměli tu kampaň tak dlouhou, že nevyhráli, ale na Slovensku třeba. Jo, ale tím se vlastně to téma politiky u nás, to téma environmentálních problémů, tenkrát ještě ekologických, dostalo k nám jako do veřejného prostoru legitimně. No. V Evropě, v západním světě na Americe ta situace byla jiná. Určitě v tom, že poválečná obnova celkem nebrala ohledy na nikoho a navíc, takže tam mohl být vybrat jednotlivosti snahu ochrany jako zajímavých velkých celků i na světový úrovni, že při OSN vlastně vzniklo poměrně rychle taky IUPN a potom IUCN, což byl International Committee for Conservation of Nature, že ta snaha tam byla určitě, ale jako do veřejného prostoru jako problém se to dostává vlastně až někdy řekněme v 60kách. V 50kách, 60kách vlastně s tím, že mu začíná být jako evidentní, že některé věci nám dělají problémy, které jsme dřív jako nevěděli. Když řeknu typický příklad sedlák, jako mojí babičky, prostě sypala bych takovou, až je bramboru největší. No, sype jdete takovou, až to žádné mandarinky nejsou. Oni údajně ty brambory smrdí. No nicméně, jako jedna z důležitých milníků v tom západním světě, rozhodně v tom americkém, se dost často udává kniha jisté Rachel Carson, která vydala v roce 63, jestli se nemýlím, která se jmenuje Silent Spring. Do češtiny to vyšlo Buda loni po 60 letech. Jako Tiché jaro, smrčící jaro, české jako Tiché jaro, kde ona poprvé upozorní na to, že to používání agrochemie, řečeno dnešním jazykem, by mohlo být problematické, že atomové pokusy v atmosféře by mohly být problematické, že by to mohlo být nějaký vliv na strukturu DNA. A téhle paní se podařilo tou knihu, ona byla, tam se podařily dvě věci, ona byla velmi významná, dělala vlastně pobřežní ekologii a měla tenkrát právě tak jako strašně poslouchané pořady a tím nabyla velký mediální kapitál, takže ta knižka vyšla. Ono se to nedalo stát zbavit ze světa. A ona tím vlastně zvedla to environmentální téma v tom americkém prostoru primárně, takže už se nedalo vrátit z toho prostoru s ironiou se že třeba rakovinu prsa. Čili to si myslím, že ty 60 byly v tomhle významný. A potom vlastně, když hippies ztratili motivaci, protože skončila válka v Vietnamu, tak z těchto lidí se rekrutovaly vlastně první nevládní organizace, tak jak je známe dnes, kteří v tom veřejném prostoru se snaží něco dosáhnout. Ty byly ochranáři samozřejmě, to mělo jako jinou podobu a je trošku ty motivaci. Tohle byl ten západní svět, ta reakce na to taky byla v té podobě, že Američané vydávají ten svůj jako Clear Air Act a Clear Water Act, čiže velký vlastně zákon na ochranu přírody. Čili to bych citoval to zhruba sem v tom západním světě. Vy jste zmínil strany zelených, to mi nahrává na mou další otázku. Nedávno byly volby jak u nás, tak například v Rakousku. U nás, stejně jako v Rakousku nebo v Německu, jsou strany zelených, ale liší se nějak jejich politiky? Já jsem měla ještě takovou doplňující, jestli můžu k té předchozí otázce, já se omlouvám.
A já si myslím, že tam pro ty 60., 70. a 80. let, když se máme udělat ještě takový exkurs do historie a do té české, do českého myšlení, tak tam jsou 3 formativní okamžiky. Ten první je stejný jako ten západní svět, jo? To jsou ty svobodná 60. léta a to je opravdu ta práce Rachel Carson, Tiché jaro, která nebyla vlastně v té době přeložena, ale byla vysílána v takovém tom jako dočasném výběru a překladu československým rozhlasem, protože některé ty kapitoly připravili ochranáři, kteří v té době působili při Sboru Národního muzea. To byl takový jako hrozně fajn spolek prostě lidí, kam patřil i ten hadač, nějakým způsobem se tam angažoval poprvé. A oni to začali vysílat a začali to vysílat v 11 hodin v noci samozřejmě. Jo. Ale ono to mělo najednou vlastně jako obrovský dopad. A přes ty ochranáře, u kterých se to hrozně rozkřiklo, že ta slavná americká knížka se vysílá na československém rozhlasu, tak prostě se o to začali zajímat a na ně se napalovali i ti obyčejní lidé. Jo. A tohle byl takový ten moment toho prokouknutí. A ta Rachel Carsonová, která je hrozně zajímavá tím, že prostě opravdu to téma otevřela v Americe, tak k tomu, aby dokázala, že DDT je opravdu nebezpečné pro lidské zdraví, použila teda i příklad z Československa z 50. let, jo, kde vlastně na Vysočině v té bramborářské oblasti vlastně 2 bratranci nosili ty pytle s tím DDT a protože bylo léto a nosili je na holém těle, že nebyli moc oblečení, tak když to děláte 2 týdny a nosíte prostě tohle DDT na zádech, učíte se u toho, tak oni prostě do 2 týdnů zemřeli na akutní leukémii. To byl neuvěřitelně slavný příklad, který nikdo nezná v Československu, protože jsme ho zapomněli. Ale přes publikační činnost jednoho z lékařů, který je ošetřoval, se to dostalo do Švédska a ze Švédska se to rozšířilo i v Americe. Ta historka, která opravdu je skutečná. Takže to Tiché jaro prostě byl ten první okamžik. Druhý okamžik, na který často zapomínáme, je prostě myšlení o přírodě i v těch neoficiálních kruzích. A tady mám konkrétně na mysli chartu. Protože v roce 1978 charta napsala první dokument, který se netýkal politiky, netýkal se sociální politiky, netýkal se prostě nějakých jako persekucí a tak, ale týkal se takové důležité věci. A to byly Jaslovské bohunice. A 2 jaderné nehody, které se tam udály, ta jedna byla charakterizovaná jako malá jaderná nehoda, to byl prostě nějaký opravdu jenom technický problém, a ta druhá byla mnohem závažnější. To bylo, když prostě ty tyče nějakým způsobem vyjely a v rámci vlastně úprav té jaderné elektrárny se dostal radioaktivní spad, prostě radioaktivní odpad i do místní říčky. V té místní říčce to vyšetřovali a měřili biologové vlastně z Akademie věd z Prahy, zjistili, že je tam zvýšená radiace a nahlásili to výš. Jenomže protože jaderná energetika v té době byla pro všechny bezpečná v tom Československu, tak prostě se to nějakým způsobem zatajilo. A ti vědci z toho byli tak frustrovaní, že jako poukazují na velkou nehodu, která má dopad na životní prostředí, že ta data předali chartě 77. A v chartě 77 se stalo něco, co nikdo nečekal. Ta charta se rozdělila na 2 skupiny. A ta jedna v čele s Jiřím Hájkem, což byl právník, který se vyznal vlastně v těch právních řádech, tak ta skupina říkala, ale tohle my jako nechceme zveřejňovat, tohle my nemůžeme zveřejnit, protože my když napíšeme, že někde proběhla jaderná prostě nehoda menšího rozsahu, tak jako okamžitě budeme mít opletačky se státní bezpečností, protože vyzrazujeme státní tajemství. Jo? A ta druhá skupina, to byli ti aktivisti, kteří měli nějakým způsobem jako možná i blíž k té přírodě, a ti zase zastávali názor, jako že tohle my přece musíme zveřejnit, protože tady jde o lidský zdraví. A takhle zapojil se do té diskuse to František Janov, prostě obrovsky to rezonovalo v té politické opozici. A potom, když už se vidělo, že to nikam nespěje, tak do toho vstoupil Václav Havel a řekl, cokoliv, co se týká člověka, jeho zdraví a jeho práv, tak je předmětem našeho zájmu, to znamená
zájmu Charty 77. A to byl klíčový okamžik, který potom otevřel vlastně i ty ekologické nezávislé aktivity před rokem 89, protože on tímhle s tím vlastně podřídil to téma ekologického myšlení a environmentálního myšlení otázce lidských práv. Prostě naše právo na zdraví se odvíjí od toho, že my máme prostě nějaká lidská práva a patří do toho i ta příroda, ten vztah k přírodě. No a poslední, to třetí vlastně formující událostí na to, jak se proměňoval náš vztah k udržitelnosti jako takové, tak byl výbuch Černobylu v roce 1986 a v té době už bylo zcela jasné, že třeba stát selhává v té péči o člověka ve vztahu k životnímu prostředí, protože my zase z těch historických analýz a anket víme, že ten, kdo plnil tu roli toho informátora, co máte dělat, když prostě je tady nějaký jako radioaktivní déšť, jak se máte chovat, nechoďte do lesa, nezbírejte houby, tak to byla svobodná Evropa. Jo, prostě, která to začala oficiálně prostě na to poukazovat, varovala ty lidi, zatímco česká vláda komunistická tvrdila, že vlastně vůbec nic se neděje a ty prvomájové průvody můžou pokračovat. Tak se omlouvám za vstup. A jak na to právě reagovaly třeba západní evropské země na situaci v Černobylu, když komunismus říkal, že nic se neděje, všechno je v pořádku? Tak tam samozřejmě, a tady navážu na tu vaši otázku, to je skvělý most, tam se dostáváme k tomu, že tam opravdu to bylo téma, které potom vyzvedlo a vyneslo i tu problematiku strany zelených v různých částech Evropy, nejenom teda v tom západním Německu, ale právě jako západoněmečtí zelení na to udělali vlastně velkou kariéru potom na konci 80. let. A hodně se to věnovali potom i v tom Evropském parlamentu. Takže tam se o tom samozřejmě mluvilo, vědělo se o tom, a právě třeba jako bavorský tisk sloužil jako ten hlavní zdroj informací i pro české občany, kteří poslouchali tu skupinu Evropu. Jenom chtěla připomenout, že pokud budete mít v průběhu debaty něco na srdci, tak kdykoliv se přihlašte a jakékoliv budete mít otázky, tak mě je zařadíme do průběhu debaty. Ještě máte něco k současné situaci, k politikám, jak vnímají západní evropské země, krát postkomunistické země, životní prostředí? Spíš, ještě podňouknout tady paní kolegyně, já třeba vůbec neznám tu situaci pro nás na východ. Dobře Slovaky, jo, ale jako, jak vypadá ta situace přes zemí bývalého sovětského bloku na východ, tak vůbec nevím. U nás, že, tak se na zemědělní revoluci měla svůj jako specifický vývoj. Tyhle strany na západě jsou prostě jako mnohem vyvinutější, jsou mnohem hloubší, jako zarůstaly do struktur těch jako parlamentů a vůbec celé politické kultury. Takže ono se to trošku jako blbě srovnává, když se podíváte, jakou roli máte na straně na Rakousku nebo Německu, a teďka bohužel ne, protože AfD, ale oni to prostě dlouhodobě mnohem víc slyší, ta společnost to víc slyší, ty témata jsou do ty společnosti díl zavedený, a když mají svoji politickou reprezentaci u nás, ne, u nás to téma prostě se rozebrali ty rozhodní politické partaje a tak jako čím dál víc těch stran je taková jako cash party, která marketingově jako obsluhuje tu společnost a prostě dává si to téma, který zrovna jako vyjde z těch průzkumů dobře a zahrnuje si ho, tak když se podíváte, tak vlastně jako těžký boj. No, ale já sám vlastně nevím, proč se nás to zelený téma tak strašně jako vytratilo. Určitě obrovský vliv u nás na to, že ta zelená politika je vlastně trošku na okraji nebo je rozpuštěná v těch ostatních, měl nepochybně Václav Klaus, který z mého pohledu zneužil toho prezidentského postu k tomu, aby velmi tvrdě jel svoji nebo antiekologickou agendu. A to mělo opravdu jako dopad. Tohohle člověka vnímali třeba dělníci v té době, kdy on byl. To bylo německých studentů, kteří prostě v Brně studovali, tak jsem tam nějaký taky akademický povinnosti, tak ty říkal, že tohle ten člověk byl vnímaný jako opravdu far right, velmi velmi pravicový člověk, který tady vlastně tu agendu ale udával. To si myslím, že měl velký vliv a teďka se ta škoda bude těžko vracet zpátky, když se podíváte to současnou lidi, já to dobře Klaus, ale to současnou jako, reakci v té společnosti na takové jako velké bolestivý projekty typu Green Deal, jak se strašně jako nepřijímaný, no, to je to dědictví nějaké kulturní historie.
politické historie. Já vnímám, pardon, máte ještě něco na srdci? Já jsem chtěla odpovědět na to, na co se ptal vlastně kolega, a to je, za prvé, jaká je ta situace na východě, a pak tam navážu i tu vaši další otázku. Jo? Jako i v tom Sovětském svazu ta ekologie plnila roli vlastně nějakého stimulanta toho veřejného mínění. A z jakého důvodu? Protože ekologie a vůbec jako otázka životního prostředí je prostě většinou vnímaná apolitická. Jo, tam jako nemůžete být vlevo nebo vpravo nějak moc, prostě když jste ekolog, tak prostě se nějak jako snažíte být na obou stranách. Ale prostě to vnímání apolitické bylo dáno i v tom Sovětském svazu, kde vlastně to často i podporovali lidé, jo, zase protože ono hrozně špatně se čelilo tomu, že Sovětský svaz patřil mezi jedny z těch největších producentů třeba škodlivých látek v ovzduší a tak. Takže jako tam vznikaly ty malé lokální skupiny, protože zase ekologie je lokální. No. Všimněte si, že třeba u té politické opozice v 70. 80. letech jako ta charta prostě sedí doma a píše tam ty svoje chartistické texty, zatímco třeba pražské matky nebo boj za stromovku, to jsou lidi, kteří museli jít do toho terénu. Když děláte ekologii, tak vždycky jste v terénu, prostě nemůžete být doma nebo prostě nemůžete být zavření někde v nějaké kanceláři. No a třeba američtí historikové nebo i ruští historikové, když píšou o tom Sovětském svazu, tak pojmenovávají ty ekologické aktivity nezávislé jako prostě nějaké jako zákoutí svobody. Jo, kde ti lidé mohli víceméně dělat, co chtěli. Asi od nich nikdo nečekal nějaké politické proklamace, když na ně přišlo, tak samozřejmě nějakým způsobem jako prohlásili tu proklamovanou lojalitu, ale potom vlastně si dělali, co chtěli. Jo, a k tomu já se potom dostávám vlastně k té otázce, co se stalo s otázkou zelených v politice potom v těch 80. 90. letech. A já si myslím, že my často zapomínáme v té debatě na to, že my víme, že ta ekologie je apolitická, jo? Takže jako z toho důvodu prostě o to ani ty politické strany nemají zájem. Ale my často zapomínáme na to, že ekologie je prostě především otázka sociální. Jo, hrozně dobře se to ilustruje právě na tom, jakým způsobem my třeba, nebo takhle, jakým způsobem jsme třeba v minulosti, já jako historik můžu popsat příklad londýnského smogu v roce 1952 a největším nepřítelem proti zrušení těch malých domácích topenišť a těch britských krpů, anglických krpů, londýnských krpů byl George Orwell. Jo, a to jméno prostě je úžasný, protože on je známý, že z té své publikační, z toho, co psal z té své literatury. Ale o co tam šlo? Londýnský smog byl jako do velké míry způsobený právě lokálními topeništi. Jo, v okamžiku, kdy bydlíte prostě v tom prostředí, v jakém se nachází Londýn, nastanou ty atmosférické podmínky, které nastaly v roce 52, prostě tak za 3 dny tam zemřelo 4 000 lidí. Jenom na problémy prostě jako dýchacích cest, na záněty průdušek, zápaly plic. A když se poukazovalo na to, že jde o topeniště lokální, tak George Orwell vstal a řekl, ale my nemůžeme teďka zrušit v tom mnohamilionovém městě lokální topeniště, protože tím zrušíme celou jednu sociální třídu. A teď, když se nad tím zamyslíte, tak prostě, co bylo vázáno v Londýně prostě na lokální topeniště? To byly služky. Činnost těch služek spočívala v tom, že prostě cítili to nádobu, prali závěsy a zásoby, protože když máte prostě doma krk, tak máte ještě šedivé. Byla na to navázána vlastně celá činnost těch sluhů a posluhů, kteří nosili dřevo, skládali uhlí. Jo, prostě vlastně jako celý jeden sociální segment v Londýně byl navázaný na domácí topeniště. A teď ten příklad s tím Orwellem si můžeme převést vlastně i potom třeba do té Prahy 80. let, kde zjistíte, že ty neuvěřitelně drahé byty na Letné měly často i 3 topeniště, jo, malý nějaký jako pecky. Jo, a teďka vlastně stejný problém si můžeme převést zase jako o těch 30 let dále. A to je ten problém, že jako teďka výměny kotlů. Takže prostě to je něco, co se nám permanentně jako pořád opakuje. A zapomínám, že ekologie je problém sociální, že to
prostě není jako politika jako taková, že je to sociální. Jednu drobnou sajdu jako doplněk. Ano, super, děkuji. Já si vzpomínám, jak jsem to byl v těch přednáškách slyšel a zapomněl. Ale když se podíváte vlastně, kdo drží, kdo půlcuje ty ekologicky environmentální témata v té současné společnosti, tak jsou to především nevládky. Jo? Ono je to zelené, dobře nejsou, je nějaká top-down politika, taková ta typicky velká politika, typicky ty Evropské unie, na kterou nadáváme, že jo? Domnívám si, že ta naše státní politika životního prostředí je poslední minimálně roky celkem dobrá, protože tam se děli celkem dobře lidi na to ministerstvu, ale když se to opravdu zvedlo nějaký volatý environmentální téma, co to znamená ta státní, tak se tam dnes pochopitelný důvod. Jo, to udělají prostě limity z meby, které prostě vyrazí jako zablokovat průmní kombaj, protože oni vlastně reprezentují, přesně jak říkáte, určitou sociální vlastně to spojení mezi to ekologií a těma lidma, kteří jsou vlastně na tom bytí. To je živý furt. Jo, to je živý furt právě přes tyhle ekonomika a environmentální organizace. A když jsme se dotkli toho evropského měřítka, tak ještě na závěr otázka. Evropská unie si stanovila zelenou politiku, takzvaný Green Deal, že bude klimaticky neutrální do roku 2050. A abychom tomu všichni rozuměli, co vůbec znamená taková klimatická neutralita. To je, jestli si dal tu strašnou práci, že jsem nepřečetl jsem ten dokument celý, ale přečetl jsem jeho podstatné části. A to není úplně snadno definované, co to znamená. Nicméně ten pokus je, když to řeknu, velmi zjednodušit. Takže produkce skleníkových plynů z jednoho určitého nebude vyšší, že schopnost toho prostředí ten určitý nebo ty skleníkové plyny nějakým způsobem absorbovat. Podle mého názoru je ten cíl ambiciozní, ale nezbytný. Takže tím jste mi odpověděl na to, že vlastně je to vůbec schopné, nebo členské země jsou vůbec schopné toho dosáhnout do roku 2050. No, jak říkám, ambiciozní, ale je to daleko, že prostě to nějakých 26 let. To se stane spousta věcí, jak v momentě, kdy se změní politické poměry v Evropě tím způsobem, jak se změnily, to znamená, v momentě, když není nějaká válka, 1, 2, 3 po světě, v tuto na Ukrajině, tak tyhle témata samozřejmě jako stranou pravděpodobně budou. Jestli jsou toho schopni, já to nevím. Samozřejmě, že na tom je největší problém v tom, že my na jedné straně, nebo já to čtu tak, že Evropa se snaží být v dekarbonizaci, čili v té snaze ty uhlíkové technologie a vůbec jako všechno, co spočívá, co produkuje nějaké skleníkové plyny, být takový jako světový lídr, a to stojí strašně moc peněz. Jo? A jedna věc je strašně moc peněz a strašně moc jako restrukturalizace, ten Green Deal principu o restrukturalizaci jako energetiky, výroby, ale taky způsobu výroby potravin, ale taky třeba jako toho, jakým způsobem se stáváme o volnou přírodu prostě v Evropě, pokus restrukturalizovat to všechno tak, abychom se dostali na ty čísla, které chceme. My jsme trošku pod tlakem, protože z nějakých důvodů, který nemá cenu vysvětlovat, se Evropa ohřívá mnohem rychleji než okolní regiony. My jsme skoro řekli vlastně nad tím průměrem před začátkem industriální éry, takže nás to bolí bude, ty povodně nejsou, pravděpodobně jsou minimálně, co se četnosti frekvence týče, toho taky prostě jako nějaký projev. Ty velké výkyvy jsou toho taky nějaký projev, takže nás to jako bolí. Problém je, že v momentě, kdy na podobnou politiku jako nepřistoupí další velcí znečišťovatelé, co to v případě Číny především a Spojené státy, ale řada jako dalších zemí, tak to bude jako těžké, budeme na tom bytí a podle toho budou vyhrávat hostitelkové jiní. Těžký. Já jenom, co se jestli můžu jako historik, tak jako z historického pohledu ten Green Deal vlastně není nic nového v dějinách, jo? Jenom prostě kdysi v minulosti to nebylo tak centrálně koordinované, nebylo to prosazované s takovou obrovskou politickou vervou, spíše tak jako pomalu a blíživě, ale prostě ty pokusy tady byly, jo? Jenom když si vezmeme třeba tu druhou polovinu 20. století, tak vlastně
hned na počátku 1948-52 existoval ten plán přetvoření přírody, který my máme zažitý, že vlastně byl nějakým způsobem jako stalinisticky prosazovaný, ale na druhou stranu vlastně, když se zamyslíte a podíváte se na ten vědecký kontext, který ten plán měl třeba v Československu, tak cílem bylo vlastně změnit mikroklima a tím, že ty státy byly koordinované napříč celou tou východní Evropou, tak vlastně cílem bylo i změnit to makroklima a takovým velkým ekonomickým cílem toho plánu bylo dosáhnout ekonomické autarkie, samostatnosti. Jo, ta se projevovala třeba tím, že Československo mělo plán, že přestane dovážet rýži, protože ji budeme pěstovat tady na Jižní Moravě. A někteří z vás prostě jste slyšeli o těch plánech, že jak oni realizované byly, ale pak se zjistilo, že je to prostě příliš ekonomicky náročné. Jo, potom vlastně, když se podíváme na spalovací motory, velké téma Green Dealu, tady hlavně v České republice, tak zjistíte, že vlastně s tím rozmachem automobilové dopravy československá vláda, byť ta komunistická, prostě už od 70. let začala prosazovat politiku vlastně nějaké technické kontroly těch automobilů. Jo, ty stanice státní technické kontroly prostě nepřišly po roce 89, ale byly tady už v roce 1972, byla myslím první jediná někde u Jičína tam u nás. Takže a oni se postupně rozrůstali, ale nebylo to nic, co by vlastně nějakým způsobem jako se vynořilo po tom roce 89. Takže vždycky tady ty pokusy byly. Jenom prostě tohle tím, že je to na úrovni Evropské unie, tak je to koordinované zhora, je to politicky prosazované a má to jako ten silný politický podtext, přestože to zase zdůraznuju, prostě ten dopad bude v prvé řadě sociální. Já vám děkuji, máte ještě něco? Jenom krátký komentář, myslím si, že Green Deal je něco trošku jiného, ale připomněla jste jednu věc, která se domnívám, že stojí za zmínku. Kromě toho, že tu samozřejmě bylo vetknuto do klopy komunistické strany Československa, že zúrodní kdeco a za jeden zabraný hektar půdy prostě zúrodní další dva, tak součástí toho tak byl ten obrovský plán meliorací. To znamená to, že odvodníme všechno možné se doodvodnit, proto aby jsme dostali tu půdu, která je pokud možno tím industriálním způsobem co nejsnáz obhospodařovatelná. To nemělo ale jen těchto důvody. Ty důvody tam byly zatím opravdu i praktické. V tom smyslu, že prostě ta půda, která je podmáčená, nebo která je v tom vodním režimu nepřístupném pro ty stroje, je prostě stát a oni to dělali jako adaptaci. No, a my dnes existují tedy v Čechách třeba hydrologové, kteří říkají, že ten problém s tím velkým oteplením Evropy nesouvisí se skleníkovými plyny a typu oxidu uhličitého, ale souvisí prostě s tím, že tady chybí strašně moc vody. Já mám ty čísla. Vím, že ale to procento mokřadu, něčeho podmáčeného prostě, je teďka v té republice pod 1%. A vím určitě z nějaké historické knihy, že v Evropě tohle, takové klimaticko-historické knihy, že v Evropě tohle ještě na konci středověku to číslo bylo 60%. 60% podmáčené půdy, nebo respektive něčeho, co se chová v principu jako mokřad a vytvoří úplně jiný klima, protože ten hlavní skleníkový plyn ani oxid uhličitý, to je voda. Jo? Voda dělá to, že chladí tím, že zaprší, udělá se příjemně postromem, příjemně, protože ten strom vydechuje vodu a tím chladí. Jo? Když tu vodu z té krajiny dostanete, no, tak to padne, jak to dopadlo. Ti komunisti z té krajiny dostali, byla to nějaká adaptace na tu situaci, potřebovali ty potravy a tak dále. Celý to říkám proto, aby si uvědomili, že když tyhle adaptační opatření jako děláme, včetně toho Green Dealu, tak velmi často vlastně se adaptujeme na předchozí adaptace. A ti po nás se budou adaptovat na ty naše adaptace. A to je hrozně dobrý vidět. Na tohle téma vyšla, myslím, že v českém překladu skvělá kniha, protože doporučuji. Jména do první pryč. Under the White Skies, po bílou oblohu se to jmenuje, ta autorka mi teď dopadne, si vzpomenu. A ta kniha má výmluvný podtitul. Kniha o lidech, kteří se snaží řešit problémy lidí, kteří se snažili řešit problémy. Je tam to řada příkladů, ona za předchozí svoji knihu dostala Pulitzera ve univerzitě v 6. vymírání. Vzpomenu. Vřele doporučuji vaši pozornosti, to je
je spousta pěkných příkladů, a už to říkám, a už skončím. To je jako velmi těžké dohlídnout v tom velkém komplexním systému té přírody, jako jaký ty důsledky to naše chování bude mít. Fakt jako víme dost na to, aby když stáhneme, když se třeba podaří, hypoteticky se to podaří, stáhneme prostě z té atmosféry ten duch určitý zpátky z těch současných 500 nebo 400 nebo 30 ppm, těch 280 koncentrace oxidu určitýho. Co se stane? Já ta příroda se na to adaptovala, ta kultura se na to adaptovala patrně. A abych položila takovou odlehčenou otázku na závěr, jakým způsobem se zítra budete dostávat do práce? Já to nefér, já totiž mám být 5 minut do fakulty. Takže pěšky samozřejmě. Já asi tuším, kam míříte, kam můžu jezdit veřejnou dopravou, protože je to lacinější, pohodlnější, mám to rád a já pravdě vidím, takže neřídím. Já bydlím ve vesnické památkové rezervaci ve Středočeském kraji, kam nám jezdí 3 autobusy denně. Takže já to mám jako trošku komplikovanější a to auto potřebuju. Jo. A to mě vede třeba na diskusi právě o autech ve městech a o autech vůbec, protože málo kdo si uvědomuje, že ta venkovská mobilita prostě je opravdu jiná v současné době, než ta městská. Já taky nechápu, čemu komu je tady jako SUV ve městě, ale naprosto přesně a dobře vím, jak daleko dojedete elektromobilem zimně, když vezete dítě do školky. Jo, to je prostě odvrácená strana ekologického myšlení, ale to je prostě něco, čemu se máme věnovat. Ale jezdím vlastně, snažím se jezdit do Prahy vlakem, trvá to 1:04 když jde všechno dobře. Nikdy jsme tam nepřijeli dřív do té Prahy a můj osobní rekord na té trati Nymburk-Praha je 5,5 hodiny. Jo, to je neuvěřitelné, takže kdokoliv vám říká, že prostě jako všechno tady funguje a máme se chovat ekologicky, tak by si měl sednout na příměstskou integrovanou dopravu a zkusit si tam jezdit prostě i v době výluky. Takže tohle to opravdu má to i své limity, ale je to fajn. Tak já vám děkuji za vaše odpovědi. Jenom bych chtěla diváky upozornit na naši příští debatu. V listopadu bude na téma jazyk a umělá inteligence. A teď už otevírám prostor pro vaše dotazy. Napřed dvě malé historické otázky. Když se tu mluvilo o té období socialismu, tak pokud vím, tak velkou roli hrál, a myslím, že se to jmenovalo tehdy Československý svaz, nebo jenom Český svaz, protože to možná bylo zvlášť, ochránců přírody, který jako dost výrazně působil občas s politickými přesahy a byla to jedna, kromě teda ještě samozřejmě křesťanské církve, nějak organizované, nemyslím, ty neplácený teris, jo, to je hlavně, ale takové té mimo, tak jeden z, myslím si, z těch zdrojů jako alternativních myšlenek, jo, takže tohle jenom tak zmínit, nebo já to Samozřejmě máte naprosto pravdu, jo. Tohle to byl to jeden z těch opravdu významných skupin, které formovalo to myšlení jako celek. A zase je zajímavé, jak tomu státu se to hrozně nelíbilo. Jo, jako to, jak to fungovalo, to, co vlastně v okamžiku, kdy oni se vzdálili od té státní politiky, že jo, tak vznikl tisk. Jo, tak bylo potom v okamžiku, kdy zase došlo k nějaké transformaci, tak zase prostě se to transformovalo na spolek ochránců přírody ČSOB. Jo. Potom zase vedle toho existoval třeba skvělý klub Huců, jo, na ochranu Huců. Vlastně taky byl zrušený. Jo. Proto vlastně jako já, historik, tam vidím pořád tu snahu toho státu říkat nám, jak se máme organizovat, abychom chránili tu přírodu, abychom tam nechodili sami, abychom vlastně neměli nějaký svůj užší vztah. Detailám tu moji generaci ochránců přírody ten spolek velmi formoval, protože oni vydávali ty klíčové knížky, že všechny ty klíče chráněných a ohrožených živočichů jsou to doma. To byly opravdu jako lidi, včetně spousty jako drobných příruček. A částečně to suplovali takoví ti foglerovci, kteří byli někde na půl cesty mezi a mezi,
taky mezi těma spoustama návodů, jak si založit ohničit, když prší, byly taky nějaký drobný návody, jakým způsobem s tou zbytku pro teda něco takového. Jo, to bylo jako velmi významné pro takového polovizent. No, proto jsem to A pak ještě jedna jako bližší historie, že tady padala o straně zelených, teď teda to zúžím na tu českou historii, což jako podle mě taková nešťastná historie v tom, že oni se, myslím, že to bylo za té druhé Topolánkovy vlády 2007 až 2009, pan Bursík, když to vedl, tak oni se spojili tady s tou stranou pod vedením pana Topolánka a Dalíka, teda, že ten jeho poradce tam měl taky hlavní slovo a myslím si, že řekl bych, že takové jako znechucení z toho, co následovalo, připomínám, byl ten soud, ty půlmiliardový úplatek za ty pandury, za nákup panduru a takové různé příjemnosti spojené tady s tím obdobím, tak myslím, že dost velká část, a myslím, že ta strana zelených v tu dobu předtím teda měla i 8-9%, že? No a tohle samozřejmě způsobilo dlouhodobou stabilizaci na nějakých 1-2%, kdy bohužel nevolí lidi, kteří mají rádi ekologii, ale jenom ti, kteří celkem vůbec neví, o co tehdy šlo a to znechucení jich nějak omylem minulo. Takže možná k tomu, jestli se chcete vyjádřit, že to je takový nešťastný konec a ještě to bude asi nějakou dobu trvat naší strany zelených a teď k tomu teda čerstvě směřují samozřejmě Česká pirátská strana ke stejnému osudu. Přesně to jsem chtěla zmínit, že vlastně teďka bude hrozně zajímavé sledovat, k jakým pohybům dojde na politické scéně a jestli to téma zelených se nějakým způsobem zase někde objeví, protože ono u těch malých stran je tam hodně přítomné. Jo, ale zase třeba když se podíváte na strukturu těch německých zelených nebo třeba i francouzských zelených, na těch to jde vidět asi nejlíp. Jo, že vlastně francouzské zelené strany, je jich spousta, prostě jsou tím politickým záměrem od opravdu jako pravicových zelených až po ty jako anarchisticko-levicové zelené. Každá ta strana tam má prostě nějakého jako svého představitele, jsou to malé skupiny, které drží pohromadě, ale vlastně jako nejde vidět, a to jde teď vidět teda i v Německu, že ten koaliční potenciál těchto stran vlastně je nezajímavý pro ty větší strany. A to je, myslím si, největší problém, protože se jich začínají ty velké politické strany bát. Jo, teďka otázka je, jakým způsobem se jim to podaří integrovat a nakolik vlastně budou voliči tlačit na to, aby zohlednili i téma zelených. V současné době téma zelených je hlavně to téma Green Dealu, že já tam jako žádnou velkou budoucnost bohužel nevidím. Já k tomu Green Dealu jenom dodatek bude. Věřím, že když se podaří nějakému politickému subjektu to téma toho Green Dealu zesrozumitelnit, tak by na tom mohl něco shodovat, protože když si to přečtete, to je opravdu, to má vlastně nálepku nějakého čerta, ale prostě to je něco takového ve smyslu teče nám do střechy, potřebujeme s tím něco udělat, jo? A teďka musíme prostě tvořit kastrol, aby nám to nateklo do kuchyně a přijde nějaký chytrák a začne křičet, to bude vypadá, to bude v kuchyni kastrol. Čili já si myslím, že je možné to téma srozumitelně prodat. A když se to jakýkoliv straně podaří, tak to bych viděl, že by mohl být ten moment, kdyby se nějaká zelená klika chytla. Snad. Dobrý den, děkuji za zajímavou debatu a já jsem to navázal na tu tezi paní kolegyně, která říkala, že stále nervózní z toho, že jde do přírody, jako chce tu kontrolu v tom našem kulturně, řekněme, právním systému. Souhlasím, ale jestli třeba jakoby ten systém, který vychází z toho anglického práva, a to byl přenesen do různých těch posílených míst, kolonií, Austrálie, Česká republika, Spojené státy, kde vlastně ten pohyb do té přírody prakticky ještě výrazně obtížnější, není regulován třeba tolik státem, ale tím soukromým vlastnictvím, a tudíž je jako výrazně obtížnější, jakoby v tom smyslu, že existuje něco jako trespassing law, že člověk jako nesmí do té přírody, protože je velmi často jako soukromých rukou, když u nás je vlastně těch státních velká část, nedávno to byla zpráva, že jako vyděšená
přiznávala toho, že by si měl zpřísnit možnost, jakože lidé si už nebudou moc trhat borůvky nebo sbírat houby v lese, že jo, takže i v cizím lese, jakoby, takže jako z tohoto pohledu je ta naše kulturně, jak to nazvat, právní tradice jakoby velmi vstřícná, protože ten stát u nás samozřejmě může mít tu tendenci a může mít tu ambici, ale protože to vlastně na to nemá vůbec kapacity, nebo tak jako nikdy to nebude schopen, ale to soukromé vlastnictví, kde na vás vydáhne pušku a velmi snadno docílit, aby se tam nešel. Já s váma plně souhlasím, no, protože ten vztah je vlastně takový nevyrovnaný, nebo vlastně jako přijímáme ty požadavky, které na nás klade stát, platíme ty daně a zároveň od toho státu očekáváme, že nějakým způsobem i on bude plnit naše představy. Takže vlastně ten náš vztah se státem je jasně daný a nějakým způsobem jasně definovaný. Ale mně jde o tom, že pro mě třeba z toho historického hlediska jsou vlastně ti lidi, kteří chodí na ty borůvky a vezmou si ty obrovský česače a pak je prodávají někde vlastně na stejné úrovni jako nějaký průmyslník, který dělá to samé ve velkém vlastně v nějaké továrně, protože rozdíl mezi těmi sběrači borůvek ve velkém a tím průmyslníkem je v tom, že on má větší kapitál. Jo? Já si myslím, že kdyby měli jako ti borůvkáři stejný kapitál, tak to prostě rozjedou na těch planinách taky stejně. A ten problém je tam stejný, jo. Ale jde o to vlastně, nakolik jako ta změna myšlení, kterou třeba teďka najdeme jako i u církve, což mě překvapilo hrozně, vlastně ta poslední, nebo předposlední encyklika papeže Laudato Si, tak ta vlastně zase jako mění ten náš paternalistický přístup k té přírodě, jako my jsme prostě součástí té přírody a vlastně ani nemáme právo, ale zase je to nějaká naše povinnost, nemáme právo ji zneužívat, ale je to naše povinnost s ní žít. Jo, takže vlastně jako takhle nikdy se z toho vztahu nevymaníme. Pořád tady ten vztah bude a souhlasím s tím a já to třeba vidím, ten návrat historie zase, na to už je nehistorický příklad, v těch středních Čechách, kde my žijeme na panství nějakého Černína. A prostě, když potřebujeme dřevo, tak si propachtujeme kus lesa a jdeme tam vybírat to dřevo. A zároveň jako, máme to nějak nastavené a zároveň vlastně víme, jako, že to není naše, že to je zase jenom propůjčení a ten Černín, kdykoliv je tam na diskusi, tak poukazuje na to, že on to prostě zachovává pro ty další generace. A to třeba u těch jednotných zemědělských družstev, které tam teďka jsou, že jako ty nástupní statky, tak to tam nevidíte. Jo? Já jsem teďka nedávno si studovala nějaké jako remízy, co tam musí nechávat, aby dostávali dotace. A tam byla cebule a ta říkala, v Polaký, jo, představte si to prostě takový zelený pás. A ta říkala jako, tady ten pás tady je, protože my potřebujeme dotace z Evropské unie. Jako, jo, a byl zarostlý náletovými prostě nějakými pleveny, což není dobře, že? Ty remízky, ty pásky jsou tam dělané, aby to nějakým způsobem kultivovalo, znám lidi, kteří tam sadí různé kytky, prostě vysazují tam to, co tam má být. Ale jako ne, my si tam dáme tu ceduli, prostě to tady musíme nechat. Má ještě někdo dotaz? A mě by zajímalo, jestli ve světě je nějaká snaha o to vlastně řešit nějak to klima. Jestli to je jenom boj Evropské unie, nebo jestli se to řeší třeba v té východní Asii, kdy to asi to klima je největší problém. A tak to bude zajímavé. Takhle. Přímo odpovědi nevím. Já tam nesleduji. Takhle. Takový ty jako velký mém pohledu, než to tady ty počíná, ty to jako... Je to dvojaký. Na jedné straně to téma, co jsem se dozvěděl od lidí, kteří tam jako jeli, ale to jsou jako epizodické evidence od jednotlivců. Tak to téma tam jako začíná být opravdu aktuální
A když se strana prostě v Číně rozhodne, že něco postaví typu, prostě bude bránit rozšiřování pouště, tak oni jsou schopni, tak totalitní systém prostě schopni mobilizovat velké množství energie, síly, lidí, čehokoliv k tomu, aby tomu zabránili. Druhá věc je, jestli to funguje nebo nefunguje. Jo? Čili to je schopnost totalitních, jak na to reagují. Já se domnívám, že oni to používají spíš jako situačně, jako politiku, která se nebo někde hodí, ale není to, ta motivace není taková, jako je v tom našem západním světě. Opravdu jako bojíme se o sebe, o to prostředí, o planetu, o něco, že by to bylo až nějak takhle hluboko, teda se domnívám, že to jako nemají, protože ten statek, ty ochrany přírody, tak jako máme tady, to je kulturní výdobytek toho západního světa. Jo? Je to ta romantická reakce, která vlastně poprvé reflektuje přírodu jako hodnotu sama o sobě, je výsledek nějakého kulturního vývoje v tom západním prostředí. Tohle prostě ty východní kultury mají jako úplně jinak postavený. A to bychom museli prostě po těch dohodných prostě, jak to měli prostě celé, jak to je to, jak je to prostě v konfuciánství, jak je to, ze kterého to vyrůstají ty další vrsty. Já to neumím, to nebudu, když neumím, že umím, můžu k tomu říct jenom to, že když se budete probírat motivačníma smyslama na ochranu přírody z oblasti jako environmentální filozofie, environmentální etiky, tak to najdete fakt jako tlustý svazky, které hledají v mimoevropských náboženství nějaké motivace, proč to dělat. Druhá věc, že to vůbec nefunguje. V buddhistě jako zaží škola jako nefunguje takhle. Ale těch textů je to opravdu jako jsou tlustý konvoluty, kde v nich ty motivační jako zdroje hledají, ale na ty politiky to přijde řečeno, to jako úplně jako nevím. Vím, že některé části Číny, ty produkční jsou prostě jako totálně založeným stavou, to je prostě Ústecko u nás 80, kdy prostě řeky hoří. Jsou oblasti, kde už se něco děje, tím, jak se tam postupně asi usebírá nějaká střední vrstva, to začíná jako nějak tlačit. Jo, ale jak říkám, vím to spíš epizodicky z dokumentu, sem tam mi někdo pošle pár takových jako spermů, kteří by se tam posílají tyhle věci. Ale je to někde rozeklané mezi tím, že částečně přebírají tu agendu, ale jak říkám spíš jako Potěmkinu vesnici, které oni hlavně budují, že jo. Oni na jedné straně Francouzský čistek budují jako největší objem fotovoltaického výkonu, na druhé straně jako furt staví ty uhelné elektrárny, protože prostě u něj počítá, jak budou potřebovat energii. A to do toho ještě nepočítám tu hrůzu, která bude souviset s umělou inteligencí, která se prostě vezme jako neskutečnost energie. Já k tomu doplním zase historicky. Vlastně ta první konference OSN o životním prostředí byla v roce 1972 ve Stockholmu a je zajímavé, že vlastně vědci začali to téma nějaké globální ochrany životního prostředí prosazovat už o 10 let dřív. Jo, stejně tak prostě Rachel Carson, když napsala Tiché jaro, tak ho napsala někdy na začátku těch 60. let a DDT bylo zakázáno 10 let poté. To znamená, že prostě ty věci trvají nějakým způsobem, se dávají do pohybu. Máme tady potom konferenci v Rio de Janeiro, která byla důležitá, to bylo myslím 92, potom máme kyotské protokoly, které se plní. Jo, jako to, co mě trošku občas vadí vlastně na té diskusi o klimatu a o současné ochraně životního prostředí, nebo i o klimatické změně, tak je vlastně ten pesimismus strašný. Jo? A přitom, když se podíváte, co se nám podařilo dosáhnout vlastně za těch uplynulých 50 let, tak to nebylo málo. Jo? Ochrana ozonové díry. Já, když jsem chodila do školy, tak velké téma bylo ozonová díra a zákaz freonu. Freony jsou opravdu zakázané. Jo, jako, jak jsem říkala, omezování prostě škodlivin a emisí ve spalovacích motorech. Jako vědělo se, že z toho pochází velká většina, že jsou to karcinogenní látky, prostě omezily se, namontovaly se katalyzátory, prostě nějakou dobu to trvá, ale je důležité o těch tématech mluvit. Já vám děkuji. Ještě na závěr jeden dotaz. Tahle otázka mi hrozně dobře nahrála. Já bych se chtěl zeptat, jelikož Ruská federace vlastně momentálně považuje mezinárodní organizace jako západnějšího typu za nežádoucí. A teď vlastně zrušila spolupráci s mezinárodní organizací Green Deal, která jim 30 let vlastně pomáhala tvořit nějaké přírodní rezervace, světové dědictví UNESCO a podobně. Tak jak to máme chápat? Máme to chápat jako nějaký zříkání se snah o ochranu
část té otázky. Kdo? Ruská federace, že jestli vám to stačí, nebo jestli to mohu zopakovat. Já si myslím, že u té Ruské federace je to hodně komplexní a v prvé řadě ekonomický problém, protože tam ta ekonomická transformace neproběhla velmi dobře. A to, že je to i nějaký sociální fenomén, tak o tom svědčí to, že když se podíváte na to, jak vypadá struktura těch protestních hnutí, tak zase jsou to většinou ženy. To znamená, že prostě jako nefunguje ani ta sociální péče o lidi, kteří se nějakým způsobem musí potýkat s environmentální problematikou. Takže tam vlastně ten stát selhává. A zase se dostáváme na začátek té mojí věčné otázky, jaký je vlastně vztah státu a přírody a jakou roli v tom hraje jednotlivec. A tady tím, že vlastně ty protestní hnutí jsou tam stále častější, tak vidíme, že ten stát prostě v tomhle tom selhává do velké míry. Děkuji. Já děkuji hostům za dnešní debatu, děkuji našim divákům za návštěvu a ráda bych je, jak jsem říkala, pozvala na příští listopadovou debatu a přeji vám příjemný zbytek večera.